Takže čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího videjka. A dneska si zahrajeme Gran Turismo Sport na PlayStation 4. Ano, celkem nezvykle na PlayStation 4, protože vždycky jste ode mě viděli všechny videa z PCčka, ale tohle to je exkluzivita, právě exkluzivní hra na PlayStation 4. A jelikož mám teď půjčenou PlayStation 4 od jednoho z vás, od diváka Denise, tak si právě na PlayStation 4 se můžeme zahrát. Takže se vrhneme rovnou na to. Hele, takže ukážem si prvotně jednu věc, která mě docela dostala. To bylo... Jo, tohle. Protože vy si můžete umístit normálně ty kráso jakýkoliv auto z té hry, respektive auto, který tam máte odemčený. Třeba normálně do České republiky, prostě do Prahy. Což je fakt hustý, máte tady různý prostě takhle obrázky. Že když to bude chtít dát třeba sem. Samozřejmě není tam jenom Česká republika, ale tady si to konkrétně umístíme. Tohle je zatím auto, který tam mám, což je nějaký první od začátku a můžeme si to prostě takhle umístit. A dokonce tam jsou prostě nové kolize, jakože tady chodník, tak to tam nemůžeme dát a můžeme to dát prostě třeba takhle. A líbí se mi, že tam je i takový to vymakaný, že já to třeba takhle můžu i nastavit dokonce natočení předních kol, což je hustý. A pak taky věci jsou tady, jakože si nastavím dokonce světla, který svítěj. Brzdový světla dokonce, jestli jsou zapnutý blinkry a ještě jsou tady podrobnosti, že můžu třeba mlhovky dokonce, no je to tady fakt hodně, ty kráso. Takže to je hustý, pak tam můžu umístit třeba jezdce ještě a jinak se to dá prostě takhle různě vyfotit, jo, můžu si tady nastavit různé věci a jinak to můžu pak takhle vyfotit prostě. A vypadá to fakt dobře, jo. Prostě auto z Gran Turisma je normálně umístěný do reální fotky, takže to je fakt jako zajímavá kombinace. OK. Jsou tam jiný místa s ČR, myslím si, že ne, hele, že tam je jenom Praha. Neviděl jsem tam, že by tam bylo něco jiného než Praha. A jo, je tady Telč. Ale jinak asi ne, je tam akorát Telč. Zase se to tam dá. Počkej, já možná můžu. Ne, já můžu fakt jenom ty, co vlastním, teďkon tam umisťovat. OK, to je super. No dobrý, ale jdem jet, já zase vám tohle to chtěl jenom ukázat na úvod, protože to vypadá fakt zajímavě. Možná bych zkusil Itálii. Tady máme různý okruhy. Zkusíme na začátek třeba tenhle okruh. To je nějaký kratší. Já tam je vždycky vidět, jestli jsem to dokončil už na jakou obtížnost. OK. Dáme si den. Nebo kring. Počkat, to bychom se mohli podívat, ale to asi nebude ještě odemčený. Jestli to tam vůbec je, tak to asi nebude odemčený. Já to tady, jo, počkej, tady. Tak to je až 20. úroveň, takže to ještě vůbec nemůžeme teďkon. No, tak uvidíme. Dáme si takhle přes den. Teď tady máme různý auta, buď můžeme dát auto, co máme v garáži, nebo tady si můžeme jakoby půjčit auta, co tady jsou různý, už to máme odemčený. Mitsubishi Lancer Evo, to jsem ještě tady neřídil, tak to můžeme hodit, nebo tohle Mercedes, jo, to hodíme. Jo, to bych hodil. OK, zkusíme, uvidíme. Takže na volantu nebo na kontroleru, hele. Tady máme barvičky, teda u tohohle konkrétně jenom jednu. OK, dáme si teď automat a uvidíme, já hodím pokročilý režim, respektive obtížnost a bude to. Mně se líbí docela, jaká je detailnost těch modelů. Obecně jako prostě první, prostě je to pořád PS, takže jako nebude tady 60 FPS asi. Ale po chvíli se na to prostě zvyknete, no. Je to takový jako pohodlný stejně to hraní. Mně se navíc líbí ty vibrace na tom gamepadu. A ty zvuky poslouchejte. To je hodně vymakaný. Prostě při tom loadingu, tak tam máte vždycky konkrétní zvuky toho auta, který tam vyberete. To je docela, to se mi líbí. Tak jo, hele, jdeme na to. Super, to dopadne. OK, ty vibrace vám těžko nějak jako popíšu, ale prostě jsou tady normálně vibrace na tom gamepadu, něco jako když máte na volantu třeba vibrace, tak na tom gamepadu jsou taky, což je super. Takže krásně, to cítíme úplně ten povrch a třeba když jako pak nějak víc brzdíme, ale my tam máme teda automatický brzdění, co bych si docela rád vypnul. A to budu muset asi kompletně nastavit. Já jsem očekával, že když si dáme režim pokročilý, takže se ta automatická brzda vypne, protože to mi potom fakt jako dost vadí, že si to brzdí samo, jak chce. Ale to tam někde určitě bude. Nevím, jak vy to tam vidíte. Plynule, ale doufám, že dobře. Ty vole, to jsem teda hodně blbě protočil. Přepni si na KM, ať se AXA dá.
To je pravda, to bychom mohli, to se tam dá, to jsem tam někde viděl. Ale tak dokončíme závod a potom se když tak mrkneme do toho nastavení trošičku víc. Jako obecně je fajn, když v těch hrách si můžete víc věcí přizpůsobit, že prostě to můžou si zahrát pohodlně, prostě jen tak pro zábavu i začínající hráči a potom si tam můžete nastavit i víc profi režim. Ale jako to automatické brzdění bych si já osobně vypnul, protože pak tam prostě ta výzva dost jako... Ideální stopu si klidně necháme, to je v pohodě, ale jako by to, že nám to takhle moc brzdí, tak to mě kolikrát vytáčí, že bych třeba ještě nebrzdil a víc bych to zbrzdil jinak prostě. A jako divím se, jak pohodlně se mi na tom gamepadu hraje. Je fakt, že jsme si už docela na gamepad zvykli z Forzy. Ale stejně no. Obecně ten u toho PSK je docela fajnovej. To už jsme dojeli, aha, to bylo už druhý kolo, no tak jsme sedmý, to není moc dobrá pozice teda. Ok, hele, to bylo jen tak na úvod. Máme tady nějaký body a tak dále, různý skilly, jasně, už jsme na třetí úrovni, super, jste nám možná odemkli nějaký nový tratě teďkon. A já se teďka mrknu, jinak je tam třeba i autoškola, což je docela zajímavý. Hele, jasně, já se teďkon mrknu do nastavení, ještě na tomto místě můžeš upravovat vozy, na to se můžem taky mrknout, ale to nevím, jak moc uprav, kolik tam bude. Vyžádejte si svůj bonus. Bonusy k vyzvednutí, tak to počkej, ale já se než podívám do toho nastavení. Jo, jednotky, to dáme kilometry, ok. Jo, nakupovat vozy, můžeme se mrknout na park vozidel, co se tady můžeme zakupovat do vozidla. Za vozidla, co se tady můžeme zakupovat. Docela se mi líbí tady to úvodní rozdělení. Prostě Amerika, Evropa, Asijské tichomoří. Ale když si dáme takhle třeba Evropa, ale málo aut, no tak jako třeba záleží s tím to porovnáme, jako když to porovnáme třeba s Forzou, tak jako Forza má těch aut fakt jako víc. To jako jo, ale tak jako tady jsou zase jako přídomy takový, neříkám, že vyloženě detailnější, ale jsou tak jako fakt detailní, no. To si pamatuju, v GT 6 bylo přes 1200 aut. Ty vole, 1200? Jako fakt? Ty vole, co? Tak tolik jich tady určitě není teda, tolik jich tady určitě není. Když máme třeba Porsche, tak tady máme různý Porsche, vím, že tady teďkon nově přidali nějak 356, takže super. A máme tady různý ty Porsche. Třeba i naší oblíbenou 911 GT3. S tou jsem už se ne, vlastně já jsem se s ní neskoušel, protože já jsem se s ní chtěl projet, ale neměl jsem na to ještě prachy vlastně. Tak to bych si pak jako rád pořídil. Třeba Lamba, jaký jsou tady schválně. Jsou tady Ferrari. O, je tam Diablo GT, jo. To jo. Mně se líbí to, počkej, kde se to přepínalo? Někde se přepínalo, když si vyberem to auto. Dejme tomu, že si vybereme Aventador. Jo, je to tam teďkon. Mně se líbí hrozně, jak tady udělali ten výběr toho auta. Takhle jo. To vypadá hrozně dobře takhle, když si tam vybíráte ty auta. To je zase podle mě snad reálná krajina, ne? Jakože zase do ní vložený jako stejně jako to udělali, když tam vkládáte to auto do té fotky, ne? Jo, takhle prostě v různých místech, no to je určitě reálná fotka. Vypadá to dobře, tam sice to bylo trošičku moc vidět a navíc se nehýbou listy, což je takový trošičku to. Tady je potom samozřejmě ten režim i sport, na což musíme si projít závodní etiketu jako. Tam máme potom jako online, ale asi bychom na to museli mít PlayStation Plus. Pak je tady kampaň GT League, soutěžte v široké škále závodu ve vozech z vaší garáže. A pak je tady třeba autoškola, výzva s úkolem, zkušenosti z okruhu a tak dále. Zkusíme GT League teda, to jsem ještě neskoušel. V GT Sport je 163 aut a v GT 6 je 1197. Tak ono tam postupně ty auta přidávají, tak třeba to někdy bude tam těch aut taky tolik. Těžko říct. Ok, hele, tam je začátečnická liga. Jo, tady máme takhle přímo závody. O, to je cool. Mini challenge. Různý auta takhle. Ale když dáme třeba výzva předokolek, tak to bychom na to museli mít asi auto, co? Tak my máme, jak předpokládáme, jako čtyřkolku. Takže nevím, jestli tady bude nějaký závod, který budeme s tím vůbec moc jet, jako. Tak tady teď asi nic nevymyslíme. Nebo počkej, co tady? Jo, vstupní brána, bez obecního modulu, jo, tak tady můžem. Okej, okay, tak dáme tady první takhle ovál jako. Okej, okay. Tam můžeme normálně s tím. Tak jo. Je tam akorát omezený maximální výkon. Jo, a tady by teda mělo být úprava vozu, jízdní nastavení, jo. Automatická jízda, brzda. Brzda řízení, vypnu to dáme. A jedem. Tak teď už nám to nebude samo brzdit, super. Docela se na ten gamepad dá jako dobře zvyknout, konkrétně na ten od PlayStationu. Mně se tam docela dobře i zatáčí, tak jako. A jej, tak teď trošičku. Já jsem tam ťuknul, to je špatně. To dopadne, tyjo, ale v pohodě, to vychytáme. Nevím, jestli úplně jako na první pozici máme být v top trojice nebo něco takového. Každopádně jiná stav... Je, oni mě zase přijeli do háje. Musím to víc vychytávat.
celkově ten styl toho hraní je dost jiný než to, než třeba Forza nebo tak, nebo respektive s Forzou Horizon se to nedá porovnávat, tady je to víc jako na takový to real to závodění. Tady máme Alfa Romeo, tak to rozdrtíme, ale ne takhle tímhle stylem, ale myslel jsem si, že to rozdrtíme jako, že to předjedeme a je. To jsme se moc nepomohli teda. Do toho ty vibrace na tom gamepadu jsou fakt dobrý. Je, tak jsem to trošku odřel, to snad nevadí. Doufám, že tam nemusíme platit servis, ale to myslím, že ne. Tyjo, v Porsche Unleashed se muselo vždycky, v Need for Speed Porsche Unleashed se muselo vždycky platit servis, když jste to rozbili, tyjo. To si musíme někdy zahrát. Až se mi to povede konečně rozjet. I kdybych kvůli tomu měl sestavit nějaký starý komp s Windowsama a XPčkama, tak to prostě někdy zahrajem. Ty kráso, tak ten mě chtěl nějak dostat do smyku. Poslední kolo už? Tak to není dobrý. Tak zahájíme agresivnější jízdu. Já potřebuji se dostat na trošku lepší pozici. Dělej. Pátá pozice z 12, no to není moc dobrý. No, tak trošku jsme se zlepšili, dejme tomu, no. No, tak dejme tomu. Ale máme nějaký bonusy tady, tak to je fajn. My se polepšíme, určitě jo. Hele, já zkusím... počkej, odejít. A chci se mrknout na ty customizace těch vozidel. Ok, hele, můžeme tady nový design, design helmy a vzhled kombinézy změnit. Tak si dáme nový design vozu a schválně, co nám to tam nabízí za možnosti, jestli to je třeba udělané jak ve Forze, jako různý i ty tvary, že si na to můžeme umístit a tak. Můžeme dát polepy, jasně, tady budou možná i nějaký přednastavený, počkej, karosérie. Jo, tady můžeme přidat vrstvu takhle vyloženě, jo, jo, jo. No každopádně můžeme takhle jako přidat vrstvu. Metoda projekce, srovnat s povrchem, srovnat s fotoaparátem. Jo, takhle. Teď si můžeme vybrat polep. Teď se s tím asi dělat nebudem, to jenom tak pro zajímavost, co to tam nabízí. Spíš si dáme teď třeba celou barvu. Počkej, kola se můžeme taky a závodní předměty. Dobře, tak já nám nejdřív barvičku. Nedá se tam nastavit jak ty plaku, ten se nedá, tak možná, že se nám to odemkne později. Jo, to vypadá celkem pěkně, jako nebo tenhle odstín, možná spíš ten tmavší trošku tenhle ten. No to bylo už taky moc přepálený. Já zkusím dát tuhle. A počkej, můžeme dát to, metalíza. OK. A tady můžeme teď si to i zvlášť tam dát, ale já to nechám takhle. Pak tady máme třeba i kola, si můžeme vybrat různý. Jo, to si zase musíme odemykat asi. Ale aspoň to můžeme přebarvit, ale to asi nechám být. Závodní předměty, co tady máme. O, číslo vozu, typ 1, typ 2, o, to je dobrý. Si můžeme takhle vyloženě vybrat číslo. A teď samozřejmě jak jinak než 11. To je jasný, to se nesmí to, OK. Super. Jméno jezdce, jo, to tam můžeme taky tak napsat. A počkej, co tady máme? Polep na okně bez polepu, anebo může dát bílá. Jo, to je takhle vyloženě. Gran Turismo Sport Driving Simulator. Jo, dáme to takhle. Jméno jezdce, dáme zase černý. Ty, proč se, co? Proč se mi to takhle přeto? No to je jedno. Jo, ono se to tam takhle dá. Počkej, a doufám, že si můžeme vybrat i umístění někam jinam, než sem. Tam se mi to znamená úplně nehodí, teda upřímně. Já tam jméno jezdce dávat nebudu. Kdyby to bylo vpravo, no, vzadu takhle, tak by se to, nebo prostě v zadní části, tak by to bylo hezčí. Tady si můžeme zase vybrat pozadí, barvičky si můžeme, a dokonce i polepy zase si můžeme. Můžeme zase vybrat barvu helmy. Jakože dáme třeba takhle. Uložit ten vzhled, jasně. Tak, jo, ono se, nechám to nazvaný jako nový vzhled, to je nejlepší nápad totiž. Hele, já si dám ještě vzhled kombinézy, jasně. Ale můžeme si dát takhle jako červenou. Nebo naopak třeba, já si dám takhle černou. To je moc, nějakou takovou shadow. No, třeba takhle. Jo, to necháme takhle, OK. No dobrý, mohli bychom radši spíš závodit možná, co? To by asi nebylo úplně špatný. Dáme si teda teďko ještě závod. Teď jsme si dali novou barvu, takže nám to pojede určitě líp, že jo? To je úplně jasný. Se nám najednou bude závodit úplně krásně. Budeme úplně zvládat, ty jo. Pak tady jsou různý další ty ligy, ale my si nejdřív musíme vydělat na nějaký z těch dalších kategorií těch aut. Tak, zkusíme, hele, teda. Teď on druhý závod třeba. Počkej, tady i Nürburgring, no tak to dáme. Na to si troufnem, to bude nejlepší. Mně se líbí třeba to, že do toho PSK se můžu normálně připojit USB headset a funguje to úplně normálně, to tam naskočí i s tím mikrákem prostě. Že to tam nové funguje krásně, takže to je dobrý. Tak, super, teď si musíme trošku vychytat víc to umístění. Jo, ona nám to píše brzda dole, že máme brzdit. Aha, to je asi to, co jsem si tam nevypnul. Toto, no to nevadí. Co tady provádíte, hoši? Co se tam srazili normálně, tyjo? Já si to vlastně možná, já jsem vlastně v Assetto Corsa hrál tenhle okruh a ono jako
když to je všechno udělané podle skutečnosti ten okruh, tak pak to docela znáte po v těch hrách. Takže neříkám, že si to úplně pamatuju totálně, ale jako, ty vole, tak to jsem dobře pokazil. Tak minimálně něco si trošku vybavíte. Ty vole, tak to jsem teda... někdy nejsem ještě úplně zvyklý na tu citlivost toho, ale jako v pohodě jinak, no. Dejme tomu. Hej, já chci být aspoň třetí. Kolik kol? Dvě kola, ok. Bychom mohli zvládnout snad. Jsme si dali novou barvu, tak teď nám to pojede prostě líp, víte co. Na tom okruhu jsme to sice moc nedali, ale tak tady víc záleží na tom zatáčení a brždění než na tom okruhu, tak tady bychom to třeba mohli dát. A hlavně já nebrzdím tak moc někdy, což je možná někdy na škodu. Aha. Penalali nebo ne? Penalizace ne, žádná není. OK, my jsme si v podstatě penalizaci zajistili sami, takže žádná penalizace už není potřeba. OK, ale jsme třetí, což je dobrý. Předjíždění je zakázáno, žlutá vlajka, dva je. Ale dobrý, já jsem ho tam vytlačil a už tam není, dobrý, v pohodě. Ještě jsme neskončili, je to v pohodě. Ještě máme šanci být dokonce první. Třeba to projde. Asi to není úplně jako legit. Ale to je detail. Je lepší Assetto Corsa nebo GTS? Hele, jako těžko říct, ono to se nedá takhle porovnat, protože Assetto Corsa jsem hrál s volantem a tohle hraju na gamepadu, takže kdybych si připojil volant a tak a třeba si tam dal ještě víc to nastavení, tak by se tom víc viděl, ale přijde mi, že Assetto Corsa je víc jako profi, když to tak řeknu. Ale ono záleží prostě na tom nastavení, no. Ale zase tady mi přijde víc aut, v tom Assetto Corsa mám pocit, zase tak moc aut není, no. Ale Assetto Corsa mi přijde jako víc reálná, když si to tak vezmu, ale jako dost se to takhle blbě hodnotí, teda dost se to blbě takhle hodnotí, protože už je to přece docela dlouho, co jsem to hrál a je to s odstupem času a tak dále prostě. Navíc jako nechci úplně hodnotit hru mezi PCčkem a PSkem takhle, protože prostě už jenom to, že u toho PCčka tam máte prostě třeba 60 FPSek, tak se to potom hraje o dost líp. Nebo aspoň mě osobně někomu to třeba nevadí. Ale jako dá se na to zvyknout i na těch 30. Celkem v pohodě. Tady to je zase taky pohodlný s tím gamepadem, že si to klidně můžete chillnout na gauč, to bych si uměl docela dobře představit. Já tím, jak to hraju normálně, prostě jak na kompu LCDčka, tak to třeba tak ultra pohodlný není, ale kdybych si prostě k tomu sedl na gauč v pohodě a hodil to na telku na velkou, tak to je pak zase úplně něco jiného, na což je ta konzole přece jenom primárně dělaná, že jo. Ale jinak jako pořád, když to řeknu, tak jako možná ne úplně totálně prověřeně a tak. Tak, ale momentálně na mě působí víc jako reálně a líp prostě Assetto Corsa, no. Ale jako je to taky fajn. Druhý místo, ale tak to jsme se celkem zlepšili. To si za chvilku budeme skoupit nějaký lepší auto. To by bylo fajn. Ještě VR k tomu. Jako s VRkem to musí být docela zajímavý, i když tam potom ta grafika asi není nic moc. Nebo prý tam ta grafika není nic moc potom, protože prostě to VRko jako... PS-ko VR-ko je sice nejlevnější asi možnost, jak si zahrát VR-ko, ale prostě samozřejmě na té grafice to je znát, no. Ale zase nemusíte mít prostě komp, já nevím za kolik a ještě drahý VR-ko k tomu, no. Jako VR-ko k PS-ku, tak se i s tím VR-kem vejdete do nějakých, nevím, jestli 16 tisíc, možná 17, něco takového. Nepočítám do toho teda ty hry. OK, zkusíme tady. Sunny Cup 6. závod, OK. Tak, super. Tak jedeme na to. Tak mi držte palce, aby to dopadlo nějak použitelně dobře. Opatrně. Dá se. Teď jsem to projel celkem v pohodě, tu zatáčku. Tohle je celkem jednoduchý okruh, ale pořád jako to neznamená, že bychom museli vyhrát nutně, takže musíme dát bacha. Už nám to šlo trošku do smyku, ale to nevadí. To bylo schválně samozřejmě. Teď jsem to trošku brzdil pozdě, no nevadí. Já vás doženu. No jen, no jasně, jen si jeďte tady pomalu. Já vás předjedu všechny. Mně se líbí, jak tady vidíme pěkně do těch zrcátek. No, teda tady u toho auta zase tak moc ne, do toho pravýho zrcátka, ale jinak je to celkem jako v pohodě s těma zrcátkama tady. Oproti jiným hrám některým. Jako zajímalo by mě to někdy v tom VRku, protože já vím, že jsem ve VRku hrál někdy, že jsem si zkoušel, to bylo někde v jednom nejmenovaném obchodě asi. Myslím, že to bylo Project Cars, ale teď už nevím, jestli to bylo na PCčku nebo na konzoli, ale myslím, že to bylo spíš na PCčku, že to bylo asi s Oculusem. A to bylo docela zajímavý, jako. To bylo fakt zajímavý, jako Project Cars ve VRku. To byly jedničky Project Cars ještě tehdy. Ty vole, já v tuhle zatáčku vždycky přepálím. No tak rychle jeď. Pět kol tady máme naštěstí, tak to je v pohodě. To bychom to mohli uhrát nějak, teď dělej. Budeš otáčet kamerou? No to je vlastně pravda, no. Ale to není tak pohodlný, no.
já radši takhle jako moc kamerou neotáčím. Člověk se musí soustředit tím na další věc a to není moc, moc dobrý. Kam jedeš, kámo? Kam si jel? Teda já jsem teďko nejel taky dost tím, jak jsem na to vyčuměl, takže to byla asi karma, jak jsem se tím málem vysmal. Ale... tady to jel, tady to jel. Protože Cars na PS-ko nepodporuje VR, ok, tak to bylo na PC-čko. To bylo na PC-čku, tím pádem. Tady to byla ta blbá zatáčka, co jsem vždycky nezbrzdil, myslím, že jo. No jasně, nebo to nebyla ona, teď si nejsem jistý. To byla až tadle, myslím, že jo, to byla až tadle. No prostě musím dát bacha v každý zatáčce, takže ono to je jako jedno. A teď dělej, musíme ho dohnat. Já chci být první. No to chce asi každý z těch, co tady jedu, ale musíme to vychytat. Hele, poslední kolo. On se pořád drží vepředu. Musíme to nějak zvládnout tady. Musíme víc teďkom brzdit, tak. A já schválně někdy brzdím na poslední chvíli, abychom ho trošku dohnali. Trošku přepálíme pneumatiky, ale to nevadí. Dělej. No jako se blížíme se, ale... tady to bude dost natěsno. V jakém momentu ho přede, ty kráso? Už je to se trošku před náma, dělej. Tady víc vyto. Dva, to jsem přehnal s tou brzou. Dělej, tady... A on to bere docela dobře, ty zatáčky, ten před náma, no. Dělej, tady bych ho mohl... Dělej. To bylo tak těsný. Bych to tam líp stočil. No nic, no. To se dá dělat, no. Bylo to těsný, ale... byl bohužel lepší, co se dá dělat. To zkusíme ještě. Dáme ten druhý závod, tenhle. Suzuka. Makáme, bacha na to tady. Úplně ven z tratě rovnou vyjedem, ne? Jsem zapomněl, že to není farming asi. Zřejmě. Uhněte z cesty, ty jsi mi to tam hodil. Mohl jsem možná brzdit, ale to nevadí. Dělej. Šlapem na to, tadyhle máme osmý, no. Nic moc, ale se ještě zvládne. Jsem tam zbořil kužel, to ještě jak jsem ho viděl v tom zrcátku, no to nevadí. To je detail. To je v pohodě. Kolik kol? Tři kola jenom, tyjo. Tak to musíme makat. Musíme tady zamakat. Ono v těch zatáčkách se docela dobře předjíždí, protože oni tam podle mě v některých chvílích až moc brzdějí. Takže se to tam dá trošku vyhrotit víc. Sice pak trošku někdy riskujeme, ale to je detail. Jako třeba teďkon. No, trošku jsme je odřeli, ale to je v pohodě. Ojej, a pak někdy se riskujete tak moc, že vás někdo předjede, no, přesně tak. Třeba všechny ty tři, co jste předjížděli celou tu dobu, no. I to je možnost, no. Dobrý, my to vyhrotíme tady aspoň. Dělej, tenhle má stejný auto. Nejlepší kolo, jo, no tak to teda nevím. Dělej, já ho předjedu. Tady sice bude zatáčka, ale to je v pohodě ještě. Tyjo, ten první má náskok jak svině. No, ale toho prvního jako tam není moc šance. Ten první má vždycky takový náskok proti těm ostatním, tyjo. No, trošičku ho sice doháníme, ale ty vole, to není moc šance velká. Tady tenhle úsek někdy zvládnu úplně dobře, ale ne vždycky, no, třeba teďko jako jsme tam trošičku až moc sklouzli, ale nevadí. A jako druhá pozice je taky dobrá, no, aspoň něco. OK. Denní tréninky máme splněný. Aha, tam asi máte jakože za ten den, že máte ujet nějakou vzdálenost, abyste jakože splnili denní trénink nějaký, zřejmě něco takového. A už máme 90 380. Už by jako šlo pořídit nějaký auto za ty prachy. Jako můžeme se na to klidně mrknout, že bychom koupili třeba nějakou předokolku. Mazdu bych celkem koupil, ale to si nejsem úplně jistý, jestli na to budeme mít prachy, no. Můžeme se jen tak mrknout klidně, proč ne? Denní trénink dokončen, obdrželi jste vůz jako dar. Co? Já jsem dostal auto? Co tam bude? Okej, okay. Peugeota, no. Ale tak to může být taky fajn, to se hodí. To je asi taky předokolka, hádám, ne? Počkej, já se na to mrknu. Tady máme. Jo, je to předokolka, no. No tak předokolku už máme. To můžeme prodat, nastavení vozu. Můžeme nastavovat pneumatiky, brzdy, ty krásy, všechno možný. Čili mě zajímá směnárna mílových bodů. Speciální vozy, cože? Safety car, what the... lol. Jasně, speciální kola různý, nějaký polepy, helmy, postoje, speciální barvičky. Případně můžeme tyhle ty auta, hádám, že se to třeba v průběhu času nějak mění. Třeba tady máme safety car na ferovku. Vlastně 5000 těch bodů a já netuším, jak ty body jako získáváte, jestli se musí kupovat za reální peníze, nebo jak to tam funguje. Nebo jestli nějak i získáváte, doufám, že nějak i získáváte jako tyhle ty body. Hele, zkusíme s tím novým autem ještě závodek. Já bych se ještě možná mohl teoreticky mrknout, jestli třeba nemáme už na nějaký auto, protože už jako těch peněz celkem máme. Tak by se to dalo využít. Tak. Jako to rozřazení podle zemí se mi docela líbí tady. Jak to tady je udělaný. Volkswagen nebo Audi teoreticky bychom třeba taky mohli. Milion.
Ty krosu. Tak to jo. O, oh, jest, to bych bral. Ale na golfa máme, tak to můžem koupit teoreticky. Cože, ten brok stojí 450 tisíc, lol. Vision Gran Turismo je pro... A, ono to tam už před... Ale vypadá to pěkně takhle detailně docela ty modely. To se mi jako líbí, že ty modely jsou tam docela vymakaný. Hele, já se mrknu teďko na Audi. TTčko Audi. Ty krásu, já si koupím TTčko, teda TTSkou Audinu. Bych celkem bral. Akorát ona je to čtyřkolka a to do toho závodu asi nepůjde použít, co? Hele, já se musím prknout tak trošku jako logicky podle těch závodů taky. Tady to možná půjde dát. Tady to vypadá, že to půjde dát do tohohle závodu. Do těchto závodů. Tf. proč to tady je? No tak zatím nebudem kupovat a dáme si zatím, protože máme tady s náhodem na předek auto, tak to tam můžem, tak to s ním můžem jet. Poslouchejte zase. Cool. Tak jo, jdeme na to. Ten motor zničí. Doufám, že to neturovali tam za studená aspoň, no. My startujeme takhle vzadu za ostatníma. Počkej, nám to trochu zatáčí, nebo to je tím sklonem, že to takhle stáčí? Ty vole, že to takhle stáčelo. Tak to dopadne špatně teďkon. Ale můžu si stěžovat na to, že to je autem, že mi nevyhovuje prostě. Jo, vždycky se dá to na něco svíst. Takže to je v pohodě. Myslím si, že asi nedopadnu úplně nejlíp. Moc jako je neto. Nedostihuju teda. To dopadne špatně. No dobře, tak tady jsem měl zbrzdit. OK, tohle už byla moje chyba. No třeba budu ve výsledku rychlejší. Tři kola jenom, jo. Řešíme tam nějaké opotřebování pneumatik a pit stop a takový, nebo to se musí nějak nastavit? My nemáme ani číslo na tomhle autě, to je špatný. A jeď. Ty vole. No dobrý, už nejsme aspoň poslední, tak to je dobrý. On trošku se opřít a je to v pohodě, dejme tomu. Jo, v klidu. To letadlo tam, cože? Co tam zkouší na nás? Jsem radši přibrzdil, dělej. Tomu to trošku hodně vyjelo. Tomu golfu. Ha. Pomalu, ale jistě předjíždíme. Jsme víc uvnitř zatáčky, takže to nám hezky tomu ještě přidává, dobrý. On se tam chtěl narvat, ale nepovedlo se mu to, takže v pohodě. Osmá pozice, no to jako... To bychom museli mít na hodně víc kol ten závod. Já bych si někdy na ferovku tady zkusil dát nějaký závod, který bude prostě fakt jako na hodně kol. To by bylo hodně zajímavý. Jakože fakt třeba... Já nevím, kolik se tady dělají nejvíc ty závody na kolik kol, ale třeba klidně 99 kol tady dát, nebo něco takovýho. Úplně na zbláznění. Prostě 8-hodinový závod. No. Tak jako... Moc jsme to nevychytali. Dejme tomu, že se zvykáme na auto ještě. Nejvíc jde na 200 kol? Ty kráso. Tak to musí být celkem zajímavý. Zkusíme ještě jiný závod, jako celkově ty okruhy mi přijde, že mi zase tak extrémně nejdou. Pak si musíš koupit Aventador a Camaro, hlavně kvůli tomu zvuku. No ty krása, ale to asi nebude úplně levný, hádám. Hej, on je tady i Tesla. Tak to je cool. Skoro i my na ní máme. Koupíme si Teslu. Ale nevím, jestli by to šlo tam použít na nějaký z těch závodů, no. Možná na těch jakože... Počkej, tam bylo napsáno, že to je zadokolka. Nebo to neznamená, že to je zadokolka. Kolik stojí Lambo? Když už jsme tady. Jako na Lambo bychom si mohli našetřit. Ty vole, 15 mega. Aspoň na Huracán. 297. Bychom mohli. Ale i to Diablo takový, ty vole. To jako závodní edice, proč ne? Počkej, to muzeum to asi není, že by tam byly starší auta na výběr. To asi bude jenom nějaký, jo takhle. Že tady vidíme historii té značky. Ale to je taky zajímavý, že to tady dali. Aventador má lepší zvuk. To asi jo, ale zase ta cena jako... O, Camaro stojí jenom tolik, jo. Tohle mi připomíná právě to Need for Speed s tou historií, jako jo, no. Tam jsem si to jako slušně prostudoval. Já teda zase tak moc ne, protože v té době jsem... Když jsem to hrál jako úplně malý, tak nevím, jestli jsem vůbec uměl ještě číst. Jako to fakt nevím. Pak později jako jo, ale ze začátku, když jsem to hrál, tak určitě ne, když jsem to hrál jako poprvý. Ale každopádně jako je to zajímavý, že to tam je, no. Tak jo. Já bych dal závod. Co tohle? To je závod francouzských vozů, to bychom mohli taky zkusit. OK, jdeme na to. Automatická jízda, dobře. Jdeme, myslím si na to. Super. Škoda, že PSK nemá dvě HDMIčka, aby se dali připojit tam ty kráso dvě obrazovky. To je to, co jsem udělal tady. Že by se dal jako duplikovat normálně, jako to je na PCčku, bych si to celkem tím mohl dost zjednodušit, ono by to šlo asi nějakým to... Nějakým... dobrý.
Ty kroso. Asi bych se to tím, teda respektive šlo by to udělat přes nějaký jako, jak se to řekne, splitter nebo něco takového. Ale nevím, jestli to úplně funguje dobře. Ale jako kdyby byl nějaký kvalitní, tak teoreticky jako jo. A hlavně to musí být nějaký aktivní. Nejenom prostě kabel, ale nějaký prostě s napájeními. Pak by to teoreticky mohlo být dobrý, no. Tak to tady moc nedáváme teda momentálně jako. Oj. Hádám, že tenhle závod dopadne špatně. Takže jako je X herc, co bych si klidně rád zahrál. To byla trošku kolize, to jak jsem úplně slyšel pískání těch vrst. Dopadne špatně tenhle závod, já to úplně vidím. O, dobrý. Ale samozřejmě, když se nám to zalíbí, jako, tak si třeba i PS-ko někdy koupím normálně, nebo nějakou konzoli. Nebo třeba až bude PS5, kdo ví. Ale říkám, ideálně by to na to chtělo tady si vybudovat ve studiu nějaký prostě takovej konzolovej koutek, telka, gauč, víte co, a tak, aby to mělo jako plnej smysl, no. Třeba tam ani nemít green screen, ale jen tak si tam vždycky chillnout. Ty vole, ten to tam dobře narazil, já jsem to tam minulý kolo taky narazil dobře, no. Tak to jako sedmý místo není zrovna úplně dobrý. Moc jsme se tady neukázali teda dobře, ale tak. Ale docela fajnově se to hraje. Klidně si to můžeme ještě někdy zahrát. Jako takhle, když to vezmu, tak myslím si, že Forza mě baví víc. Forza Horizon 4. Protože prostě ta Forza má větší ten vozový park, plus mě obecně spíš baví hry, které jsou mimo okruh, jako. Ale jako myslím si, že to je stejně fajn, jako baví mě to určitě, občas si to zahrajem takhle. Proč ne? Ale obecně jinak, jako obecně, aspoň zatím, tak mě víc baví stejně Forza. Ale jinak, jako říkám, tohle je taky fajn. OK, ale pro dnešní videjko to bude všechno, já vám děkuji za sledování dnešního dílu. Pokud se vám videjko líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Můžete napsat určitě do komentářů různý nápady třeba na nějaký hry z PlayStation 4, co by vás zajímaly, co bychom se mohli zahrát, protože teď, když mám tu PS4 půjčenou, tak by se to mohlo dobře využít právě na nějaký exkluzivity, co bychom si normálně na PCčku zahrát nemohli třeba. Případně to fakt jako záleží potom na domluvě a jenom kdyby někdo fakt chtěl, nikoho do toho nenutím, ale tím, že mám tu PlayStation 4 půjčenou, tak se mi nechce úplně si kupovat jako x prostě nových her za, já nevím, 1700, takže kdyby tady byl někdo z vás, kdo by prostě měl, já nevím, třeba jmenovitě Red Dead Redemption 2, kterou bych rád streamoval, nebo jakákoliv hra, která by se takhle hodila z ní natočit nebo si ji ukázat, tak pokud by kdokoliv měl nějakou hru takhle a třeba by se vám akorát valala na poličce, nebo byste ji prostě nehráli, tak se můžeme domluvit třeba, že byste mi ji mohli půjčit do toho videa nebo něco. A to už záleží potom na té konkrétní domluvě. Takže kdyby cokoliv vás k tomu napadlo, tak se můžete ozvat třeba na mail synecek11@kinggeeper.cz. Samozřejmě v popisku videa, když tak máte všechny možné důležité odkazy, máte tam odkaz na můj YouTube Live kanál, máte tam odkaz na Twitch, kde jsme i živě streamovali právě Gran Turismo Sport a celkově jste mi tam psali různé věci do chatu k tomu živě potom. A dál máte v popisku videa samozřejmě odkaz i na můj Instagram a další různé sociální sítě a tak dále. Určitě si doporučuji hodit i zvoneček upozornění a si aktivovat, aby vám chodily notifikace na další nový videjka a uvidíme se zase někdy příště. Já se s vámi loučím a čau.